Hele, nespadni. Já jsem ti říkal, abys nespadl. V dnešním díle uvidíte. Tak jo, hoši, jdem na to. O 20 minut dříve. Tak jo, no, tak to byla teda, to bylo jako všechno, jo, tak to bylo dobrý. Jsme prošli to várno jako praset, jo, pokosili jsme tam stovky zombálů a nikde nic. Mě by hlavně zajímalo, kde se tady uprostřed Arizony prostě berou typci. To tady někdo dropl klasicky, tyjo, ten Fortnite letadlo úplně s NPCčkama. To já neumím mířit, normálně neumím mířit. Víj se. Leave me alone. Typek je nemálo nerudnej. Hele, paní má neprůstřelnou helmu, jestli jí to pomůže, střelí mi do krku. Oh-oh, stinky, oh-oh, pupí. I said leave me alone. Nechtěl bych. Moc to nepomohlo. Typek taky fialovej, nemalej Thanos. Bude dobrý thumbnail, prej potkal jsem Thanose. A ustřel jsem mu hlavu. Tyjo, revolver. Hele, testem to. Ty brďo. Vidím tu přední mušku, no to je hrozně blbě vidět. Úplně největší long shot, hele, na tom modrým pozadí, to možná uvidíme. Tak to byl asi můj největší long shot, co jsem udělal. Tak jo, dobijem to, ten se mi nelíbí. Yes, koneční brokovnice. No, ty brďo, už jsem myslel, že ji nedostanem zpátky nikdy. Tak jo, dík za náboje. Tak si to můžeme prohodit zpátky. Dobrý zadek. Zadek. Ale, máme tady další to. Je, hele! Oh, to byl ten, co jsem střel předtím, že? Oh, look. Hillbilly Wonderland. Full of these stinking bastards. By se mnou, jestli to můžu chytnout i tady. A? Jo, můžu. Já jsem si říkal, protože já jsem potom koukal na gameplay a říkám, ono to má dva body, kde to člověk může chytnout. A já jsem si říkal, jestli to člověk může vzít do obou dvou ruk. A jo, může. To dává mnohem větší smysl, že? V tom VR-ku se hrozně divně míří skrz optiku, protože on je mnohem příjemnější koukat skrz obě oči, než jak ve skutečnosti člověk kouká jenom skrz jedno oko. Tam máme ještě. Tady byl někdo a tady máme. Dobrý salto. Ok, faceplant, tak trošku. Hele, hipster. Hej, nezakopni, střelím ho do nohy. Oh shit, on zakopl. Ha, zakop. Hele, tam ještě jeden.
No, takhle se měří dobře, když to člověk může držet v tom, v ruce. Tak jo. Necháme jim tady přece náboje, ne? Tak jo, já si vezmu tady tu brokovnici, protože ta se mi líbí přece jenom víc. Ta má jako dost, dost velkou zastavovací sílu. Zadek. Náboj. Nice, velký zásobníky. Super, super, super. Já tam chci vlíst, něco mě zastavuje. Já tam nemůžu, aha, to je dobrý. A co semka, tady můžu? Taky ne? OK. Tak kudy teda? Kudy hro? Tak tam nic nebude. Dobře, tak nahoru. Tak jak chceš, nahoru. Hele, rádio. Jo. Tak co to bude? Poslouchám. Wait, hold. What? What? Again? Again? Dobrý most. Nemá to nějakou anténu? Hele, tady je anténa. Stačí to vytáhnout, aby z něj trošku lepší signál. Kámo. That's where they're broadcasting from. Yes! Freddy's! I'm off to lovely sunshine, Arizona. Oh, let's go. Let's go. Tak jdem. Už víme kam. Tak tam dojdem. Oh man. This is great. Stupid refinery. Aspoň už víme odkaď. Yo, buddies. What happened here? Trying to blow something up, huh? Yoink. Ah, okay. Well, I'll tell you what. I'm gonna be the nice guy that I am and finish the job for you. How's that sound, huh? Tak nic, no. Ale poberem náboje. Dobře, tak nepoberem všechny náboje. Dobře, tak co s tím? Aha, já musím sehnat 1, 2, 3. To jsem si mohl myslet. No jo. Že mě to nenapadlo. Tak jo, hoši, jdem na to. Týpek mě chtěl zamávat, já jsem mu střelil ruku. Chudák. Týpek klasicky tam vaří. What the fuck? What's cooking? Tak jo, kde jste nechali tu výbušninu? Přiznejte se, to nevypadá jako výbušnina. Ani trochu to nevypadá jako výbušnina. Já se vrátím ještě zpátky, protože si myslím, že někde tady něco taky bude. Much later. Lol. Dobře. Myslím si, že to bych přehlídl. Nevadí. Tak jo, jdem dál. Našli jsme jednu. To je dobrý. Dobrý znamení, máme jednu. Psych. Honestly, hey, can, guys, just real quick, I'm so sorry about what I said about your park here.
earlier. I wasn't in the right headspace. What the fuck, Ochu? Takový Matrix. No vidíš to. To víš, že jo. To víš, že jo. Hele, nespadni. Já jsem ti říkal, abys nespadl. Tak pojď. Oh man, tak teď už asi nepůjdeš, co? To musí bolet hlava z toho. Z toho musí bolet pěkně hlava. Co jsi chtěl? Buffnout mě? Mě? Buffnout? Moc ti to nevyšlo. Hele, vybušnina. Nice. Máme druhou. Tak jo, munici, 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 munici. Davaj, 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 davaj. Dobrý baráky. Není tady něco schovanýho? Třeba RPGčko. Jú, hele, maska. Ta se mi nelíbí. Ještě někde tady musí být jedna vybušnina. Tak to ještě vyzkoušíme. Jsou tady ještě kolik, dva baráky, v kterých jsme nebyli? Ty nemalej Matrix. Type, jaký na mě hodil Matrix. Dívej se, jak běží. Dívej se. Nevím, co zkoušel borec. Takže, co tady? Žádná vybušnina. Dobře, tak asi bude někde jinde. Kdyby mohla být, tady jsem ještě nebyl, že? Nechtěl bych. Doufám, že neruším. I kdyby jo, tak mě to nezajímá. Výborně, tohle hledám. Tak jo, jdem to odpálit, bude sranda. Sajk. Dva náboje. Hele, můj zásobník. Čtyři náboje. Tak jo, to bylo celkem rychlý. Našli jsme to, co jsme potřebovali. Pak to tam umístíme. Tady máš jedno, tady máš druhýho. Hele, kluci už se nemůžou dočkat. Klasicky už se nemůžou dočkat. To jste nečekali, co? Že vás prostřelím tou dírou. To jste určitě nečekali. Tak jdem to odpálit. Mě zajímá, jestli to jako mělo se odpálit a oni měli jakože přiběhnout na mě a teď nikdo nepřiběhne. Aha, tam chybí to třetí. Hele, kdyby to bylo legit, tak by to odpálilo ty dvě. Everyone ready? Freddy's? You good? Tak jo, jdem na to. O, výborně. Yes! That was what we call kaboom. Kaboom. Okay. Oh, damn. Can't say I'm a fan, but I must admit, you guys are pretty tough. I'm on my way. I'd like to take a moment just to thank all the people who made this possible.
Že z nemám náboje. Tak, dobrý. Už to se mám. Everybody at the Hillbilly Park, I just want to say, it meant so much to me. I can't believe I'm saying this, but in the hardest, darkest moments, you know, you were there, and it's been a ride, really, truly, but... Oh, wait, to je všechno?